sloupy veřejného osvětlení v Praze neprošly za posledních 10 let téměř žádnou změnou. I proto je v současnosti většina z nich ve špatném stavu. Jejich průměrná délka stáří je více než 30 let. V podstatě my to řešíme, protože je veřejné osvětlení nějakou popelkou, do které se posledních 10 let investují ne zcela dostatečné prostředky a v rámci těch nedostatečných investic vlastně stoupá průměrná délka stáří těch jednotlivých sloupů veřejného osvětlení a zároveň stoupá i poruchovost na těch jednotlivých lampách. Vedení Prahy se proto rozhodlo postupně obnovit veřejné osvětlení, a to jak světelné zdroje, tak i sloupy. Co se týče stožáru veřejného osvětlení, tak tam půjde zejména o zlepšení vzhledu. Co se týče vlastních svítidel, tak nasazujeme svítidla, která jsou úspornější, ale Praha je i známá tím, že v diskuzi s ministerstvem životního prostředí se snaží nasazovat svítidla, která mají správnou teplotu chromatičnosti, to znamená to osvětlení zejména v noci produkuje menší množství tzv. Modré složky a neruší Pražany při jejich spánku. Krom toho, že by svítidla byla úsporná, budou ještě takzvaně zdravě svítit. To ale není jediná výhoda, kterou by modernizace osvětlení mohla přinést. Dneska tvoří tu síť kabelů mezi jednotlivými lampami veřejného osvětlení z 80% hliníková síť. Naše pointa je o tom, že by se postupně vyměňovala za vysokonapěťovou síť, která zároveň může sloužit v budoucnu jako potenciální místo pro rozvoj elektromobility v hlavním městě a vytvoření, dejme tomu, až 5000 nabíjecích stanic. Lampy bude Praha testovat v první fázi ve 3 lokalitách, a to na Vinohradech, Smíchově a Břevnově. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.